PEGI 3. Jsme hned chytli tady prosím tě. Nevím. My jsme se chytli týpka, který vole, to tady hraje od rána do večera, ty vole, tady ty hry, vole. To nepotřebuju, ty vole. No, dostaneš sub, vole, jo. Kouká, to tady. Kouká, to tady. Zkus nějak přežít, ne? Tohle je přežít, to se dostat. To zvládneš. Tohle je krinky, to znájemný. Já mu stána za pěna Vinga, ale já mu to... Já je sorry. Pojď mu. On může, ale... Tak mě trošku... Tak ty vole. Černoch strom, ty vole, co to je? Storm, vole, dokonce. Jsi s Rogunou, ty vole, já si prdel, vole. Ty tady vezmeš ty vole tři klot věci, ty vole, a se chceš chytat samý p***. No, to zemysl. Polty je, on to vlastně jde přes kouku, vole, no. Jo. Ty vole, zase rouč, vole. Hej, prostě víc rougů, vole, třeba. Ty vole, třeba, vole, 850 rougů, vole. Jdem dolů, pojď, já se musím portovat pak. Okej. Okay. Mám stav. Je. Yeah. Vůbec nevím, ale trinketnul jsem úplně asi blbost. Ale double, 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 double control, pojď, pojď. Je, yeah, on mi to vanishnul, ty vole. A najdu někam, nejdu. Či. Má stan. Ok. Má rebeku. Chci toho prísta, pojď. Ok, dám dita. Rouč sedukt asi. Možná. Tak on mu to respawnuje. Tak double feed, no. Já mám blind, ty vole, sorry. Může hopko? Jo, no, můžu. Já se mrtvím. Ty v piči. Jo, tohle špec jsme to trošku nezahráli, no. Ale nemá to DR, pozitivní zjištění, no. No já mám full ten, ale... Nemáš, že? Seriously? No, ale tak to už nedám, víš co, tohle. Bys měl takhle dá zkus Fertfell Hunter, mana burn. Asi ne. Mě teď vole, no, Shadowfin tady vylez vole vzduchem, prej jsem slyšel. On hlavně má resisty. A tak ty stejně nemáš ani ten Hellstone, ne? Nemám nic. Prostý. Už mě nahodkoval vole, to už mi neuhýluje for armor prej. Ten lán. Tak Shadow Wardu, když jsi nedával. On se mohl dát, no. Má si drinka, co? 13. Jako se rostly, a šel bych dolů, jo? No, budem dolů, určitě. Určitě, no. To už jako fakt není vtipný, ale. Není, no. Stanu sát, ty vole. Sát. Trinket mu, jo? Jako jeden. Please. Mě to jde, no. Nevím, co udělali za půl. Mám rouga. Má na 5 sekund sedu. Jo, ok. Má půjde prý. Ok. Ukáď. Hele, Shadow. Ty vole, do píči, vole, ještě jsme nechytli Palavar, vole.
kurva. No, no sap, vole. No. A byl asi na budu. Má full seduk, to je ten kokot. Jo, já ti dám freedom na kidney. Je do piče, vole, já jsem zase tady, vole, dal do toho, vole. Má full standa, vindy. Prý se jako... Standa, vole. Ty lidi vůbec nemají smysl pro humor, ty vole. Budem shadow priest, ne? Já bych šel mága, protože shadow priest můžu full setup, vole. Jakoby bez mage armoru, jako bez redakce. No jasně, no, ale on mu to, ty se můžeš... Ale ty říkám ti, že ten mage padne, vole, jak, vole, máslo, ty vole. Prostě ty si dáš freedomu a já mu dám, vole, 3 spely, vole. Konec hry. Ano, nemůže, víš co, jak dá blok, tak je to fight znovu. No, tak co blok, vole, tak dá blok, no. Někdyž ty vole. Já už tam mám, hele, připravenou sukubu, vole, jo, já jsem klidom. Kdyby bych tam možná naběhnul, vole, asi. Tak jako můžeme. Takže jde mága, jo, okej. Abych ho šel, no. Tak zkus, Shadowfury, dá to. Já bych teď mohl, jakoby. Nebo Shadowfury asi nechci dávat, jenže na mága stejně asi nedáš, ne, jakoby ten stone, vole, fůj, nebo tak. No, nedal, já bych ho dal jakože s DRkem, když se s Shadowfury. Když by se blinknul z toho, tak bych k němu dobře chtěl mu dal mu stand, ale... Ale to je jedno, vole. Co jsi moc brain. Můžu mu dát full, ten má full fear, má full serak, pojď. Pojď ho. No, vidíš, ta kostička rychlá. To je rychlá, no. Mám počkat, já v té kose full. Ještě mu dám jeden sedukt. Okay. Já mu pak dáme full repe, že? Mám castu. Poli, bude možná. A na tebe. Oni mě hledat 8, takže půjdu hned babo. Oni ti jdou peta. Fíruj ho. Okay. Trinket. Budem stun. Má stun. To má sedak na full. Deep. Trinketu. Mám silence, no, fůl, ale mám to čert. OK. Druhý blok, bude fírnovat, prosím. Mám fír, můžeš si spell. Ano. Tad castu. Mám poli, ale potírají datku, tak. On umřel. Ano, vím. To se nedělá, vole. Jaký? Okay. Nějak, nevím. Tam jsem. You are best. No, trinketnul, když mi nemůže nic udělat, vole. Dobrej, ne? Dobrej. Pojď ho, damage. Stun. No, dobrý, tak nic. Je, yeah, já ho objevil, ty vole, to je nepříjemné, ty vole. Nebo ty se objevil, nevím. Já. Na půl. A drinker. Alkoholím, nechci, aby mě sral. Mám double proc. OK, vím. Jdi do masu, nebo? Yeah. Už kouknul, ty vole, viď? Uhum. Nepříjemné. A nechci si kombat, jo, ať. No, nějak, no. Tak jako půjdem přístavit, nebo? Ne. Okay. Stan. A pryč půl sedek. Jde? Dobr, on umřel. O ty vole, konečně do píči. Tak si to chtěl, to je docela půjde prostě nabíhat. Hele, už jde. Full sedek. Antiopka. Pala switch, pojď, pala switch. Ok, je mas tam. Aha. Já mám desarm. Switch far. Aha, okej. Shoot wall. Voila. Paladin full control, jo? Aha. Si dám flash a... On je možná kicknout, no, on je kicknout. Intercept, on je kicknout. Zase jo, ty vole. Zase. Staj ty kundy. Já tady tyhle. A jdu dolů zase, jo? Aha, já taky. Já půjdu takhle za vás, jo? Buď nějak na range. Bude se povádat si tebe, ale vole.
On sáp, jo. Ten, hopko. Klouknul, lasuju toho manga. Counterspell. No, ne arcane, koukám. Ty vole. Full rep. Aha. Upropole. Chyba to. Aha. Yeah. Pojď za lesně, tam můžete. Může RKN, no jíž. Ale žádný troly, vole, budeš se snažit, vole, to je důležitá hra tohle. Jo, jo. To známe, vole, tady ty tvý, vole, kingy, vole, a bobka, když mám půlku blindu. 3 sekundy do konce, můžeš bobko? No, můžu, no. No. Tak jsme dohráli zase, no. Jo, zde mága, prostě, co to je? Do piči, vole, tady já jsem takový sváteční hráč, ty vole, zapnu to jednou za půl roku. A chytám furt nějaký šuliny, ty vole, prostě. Proč, ty vole, prostě, proč prostě si nemůžem zahrát proti nějakým týpkům, ty vole, co tady hrajou jak my, ty vole, jednou za 3 měsíce. No, pošle tam tu suk. Aha. Já nemám sukubu, jo? A proč? Protože, vole, potřebuju asi dispel, nebo nějaký spellock, nebo tady ty věci, já nevím. Já sám nevím, ty vole. Na stan trinket, tu repe. Jako já jsem ho rozmalá. A, tak ty bys spal? Sorry, jsem to nabindovaný. Healuj. Škoda, kdybys tam šel, tak bys ho nenechal vykásit toho Felhuntera, víš, o to myšlo. To je jedno, prakticky, on se kubotně nerysne to, no. Nedispelme. Nedispelme právě, že nedispelme. A dám stun palátovi, ne? A ty můžeš... No určitě, tak pojď. Dobrý, nevím. Jo, má stun. Trinket. No koily mu lehne asi. Jo, jo. Tak, fear. Trinket mu vyspadnu. Nevyspadneš. Asi, já bych šel toho Warlocka, on vypadá nějak papírově. Jo, okej. Půl stand pala. Nice, vírnu ho. Má banačný do peta, jo, nemůže nic dělat. Já nevím, mám chvíli. Já jsem mrtvý asi. Ty piče. Oni si z toho dělají moc, oni to bezvedou moc vážně, ne my, vole. Pala var. Jako tady nepoznáš, kdo je palák, kdo var, když mají stejný trend, spíš na paláta, vole. No, prostě. No stejně půjdem vara, ne? Jo, asi jo. Tak jdem. Má full ten, jo? A má ten taky trinketu. Opravdu? Jde mi sukubu, jo? Že bych switchnul možná i. On tak on má trinketu. Ten bych šel z toho. Jo, jak se hned roztočil? To je k***. Sukovou už chci pít. Může jít paláta, klidně pak, to bubble. Jo, pojď. Ty má full rep, můžeš něco? Má full ten. Nejde teda. Nejde to jedno. A jo, jde. Už stihnul trinketnout, jo, ten kokot. Jo. Okej. Máš jo, kdo?
asi mohu. Ale tak jdeme toho plístečka, pojď. Pust tam. Bude drinkovat ten vat. Tak ne. A tak je to. Asi vara, ne? Teď už jako jo, vole. Dead coil. Musím sledit. Takže zase, tak OK, takže bubbly version 2. Ale už máš 40 tisíc. Už si nahodil nějaký ty pičo, tak teď má nějaký ten klíček gear, vole. Takže ho mrdáme a šel bych full paladinou. Ať si je v klíčku třeba ve sukubě, vole. Dáš mu něco? Ne, tak jdem toho vara teda, nebo ne? Ne, tak já už jsem dopadá to, bych má. No já jsem teda na tom, víš. On trinketnul, ten. Do. A já jsem mrtvej, vole. Dobrý. Tak healneš mě teda, když už to. No jako já bych rád, víš, ale přes bara, vole, to moc nejde. Má full seduk, víš, tak jako asi hodu. To je lan. No, už jsem si ji defektnul. A furt na to ještě. To už stejně nedáme tady. Ale prosím, že si vole. Už má bubble, hele, ty vole, to byla docela, jakože. Ty hej, mě to mrdá, bude, já nevidím refakt prostě, bude, to piči. Má full tu, jo, seriuk teda. No, mám hodně štěný. Ale co tady ten, vole, Lukáš? Jo. To je čišník, ne? Je to on? No. Je to on, vole. Tak jeden, bomby, pojď. Tak jdeš tam nebo budeš koukat na mě? Jsem nejdu. Tak ne, tak tam nechoď. Ne, nejdu. Já jsem díle. Má znova seduk, to nemá trinket. Dostanu do castu, 3, 2, 1, teď. Mám ho. Jak to věděl, ne? Ještě má poslední seduk, jo? Ne, nemá, feedl mě. Tak znova do... Já mu dám rapa. Jo. Rapa. Dva. Lučišník je možná mrtvej. Možná. Lučišník.